Dobrý večer, vážení diváci. Teď dnes po druhé. Ještě vás budu zdravit po třetí. Zítra vás budu zdravit pětkrát. Tak pojďme teď dnes pondělí k VIP světu, což jsou komentáře o světě celebrit. A dneska se mi to bude dělat snadno, protože v sobotu byly dvě významné akce, které jsem tady avizoval a říkal jsem, že to okomentuju. Ta první významná akce bylo předávání cen Český lev. No, ty, tyhle ty ankety nebo tyhle ty předávání uměleckých cen jsou takový trochu nudný, jo? je to vlastně inspirovaný americkými Oscary a Grammy a podobně, kdy prostě buď veřejnost, jo, jako třeba v případě Českého Slavíka, nebo odborná komise, což je třeba v případě tady Českého Lva, hlasuje o nejlepší umělce, jo? Český lev je nejen o těch hercích a filmech, ale i také o těch ostatních profesích, jako jsou kameramani, režiséři a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ten gala večer je nekonečný, protože je to pořád stejný. Je tam moderátor, který jako nějak vtipně vyplňuje čas a pak pozve předávajícího, který řekne, který film vyhrál, která nej, který byly nejlepší kostýmy, který byly nejlepší masky a tak dále, a tak dále. Teď se tohodle ujal Marek Eben, Ona moderovat tenhle ten pořád je hrozně těžký, jo, protože ten nekonečný uh, jako ceremoniál vás vede k tomu, že začnete být unavený. Upřímně je to přímý přenos, takže je taky člověk, ten moderátor trochu vystresovaný, pokud teda není jako já, že mu to jedno, jestli je to přímý přenos nebo nepřímý přenos. Marek Jeban říkal, že vystresovaný už byl a je a že do budoucna už by to asi moc dělat nechtěl, protože je to stresující, tomu celkem rozumím. Ten jeho výkon byl ebenovský. Já jsem se na to koukal ebenovský. Někdy je takový na hraně trapnosti, že si pak říkáte, Ježíš, co to bylo, ale ono je to relativně promyšlené, je to prostě Eben. Marku Ebenovi odpustíme spoustu věcí. On má jako fantastický životní příběh. Samozřejmě mluvím o jeho, jeho manželství s nemocnou, dlouhodobě nemocnou e, Markétou, která e, jako myslím, že jí bylo 24, utrpěla mozkovou příhodu a oni nikdy neopustili její věrný. A za to, jaký je chlap, jo, jak se zachoval ke své ženě, e, pro ní nejtěžších chvílích, a jaký celý život podporuje, mu leda se odpustíme. A máme ho prostě rádi. Takže Marek Eben si může dovolit cokoliv a žádný večer neskazí. A ty kritiky, že tohle měl říkat a tamhle to mě neměl říkat a tak, to, to je zbytečný. Byl to Marek Eben, takže za mě dobrý. To je jeho žena Markéta. A my, my ho za to všichni obdivujeme. Jak, jak, jak ta láska jak, jako jejich. Přetrvala desetiletí, i když ona logicky mu nemůže dát všechno, jo, protože je na vozíčku a tak. Co by možná si přál, myslím, že jsou limitovány jejich výlety, dovolené a podobně, ale Marakeben říká, ne, ne, já svoji ženu Markétu miluju, my jsme spolu šťastní, což je fajn, což je skvělý, to je fantastický chlap. No a ty... Ten český lev, no tak nejvíc bodoval film Bratři. Film Bratři režíroval Tomáš Mašín a je to film roku 2023, myslím, že jako oprávněně. Nejlepší herci. Simona Peková a Krištof Hádek. Peková ve svých 69. dostala českého lva, byla tím sama šokována a bylo to jako překvapení. Ona je taková excentrická, tak z toho byla vykulená, já se jí nedivím. Největší pozornost českého lva, no, tak, jak jsem říkal, tyhle ty ankety jsou. Z mýho pohledu, hlavně o těch profesích, které stojí za kamerou, jo? ne před kamerou. Všichni ti střihači, všichni zvukaři, všichni kameramani, maskéři, maskérky, kostyméři, kostymérky a tak dále. Oni nejsou vidět na té televizní obrazovce nebo na tom filmovém plátnu, ale ta práce, kterou odvedou, bez ní by ten film nebyl. Takže je to pro tu komunitu filmových tvůrců strašně důležitý. Fajn, ok, beru, beru, beru. Co se tam děje na těch českých lvech, že se vždycky někdo vyválí na těch schodech, že se tam vožerou a spadnou z těch schodů? I letos to bylo, ale já to komentovat nechci, protože si myslím, že většina těch lidí to udělá schválně, jo, aby měli svoji minutu slávy. Jedna věc tam byla kontroverzní. Michal Čech je režisér, režíroval na Barandově, režíroval nám spoustu věcí a je to muž železných nervů. Režíruje spoustu přímých přenosů a je to, mimochodem je to syn Franti Ringo Čecha. Jo. A Michal je velmi uznávaný režisér. A teď udělal věc, že vstoupil do projevu tážické tvůrkyně uh, Darii Kačevi, která tam začala vyprávět o, o tom, jak to ženy mají ve filmovém průmyslu těžký a že musí se rozhodovat mezi materstvím a, a, a prací a že jako být žena ve filmovém průmyslu a televizním a tak je prostě hrozně těžký a tak. A, a on to stříhnul, prdnul tam reklamní pauzu a pak ji z toho podia jako v té reklamní pauze odvedli, protože to trvalo moc dlouho. A na Michala Čecha se vrhli všichni aktivisti a říkají, co si to dovol, jak je to možný, že ona tam měla projev o rovnoprávnosti žen a tak. A já tady teda za sebe musím říct, že jednoznačně stojím za, projev, za Michalem Čechem. Jo. Protože že by mě teda zrovna někdo podezříval z toho, že jsem proti rovnoprávnosti žen nebo proti emancipaci žen, to teda ne. Já tady dlouhodobě bojuju nebo mluvím o právech žen a že to mají těžký prosadit se v práci, získat stejné ocenění, myslím finanční ocenění jako muži za stejnou práci, že jsou často objektem sexualizovaného jako kontaktu, jo, nebo násilí, nebo takového toho sexismu na pracovišti, na, na ulici, ve veřejném prostoru, v restauracích a podobně. Mě neobvinujte z toho, že bych nestál za ženami. Jo. Akorát tohle nebylo o ženství, to bylo o českém lvu. Jo. A pokud někdo, hlejte takhle, ten projev měl mít nějakou dílku, podle toho ten pořád je naplánovaný. A pokud ona to nerespektovala a potřebovala teda využít toho, že je přímým přenosu k prezentaci svých myšlenek, tak mě v zásadě je jedno, o čem ty myšlenky jsou. Ona mohla mít pravdu, ale měla na to nějaký počet minut a měla to dodržet. Tak takhle, když jdete do televize s tím, že máte tři minuty na projev, tak prostě ten projev má mít tři minuty. Co je na to nepochopitelného? Když budu mít před celým národem přímým přenosu projev, tak si můžu říct, co chci, v tom svoboda je, ale nemůže trvat deset minut. A jestli jsem z Tadžikistánu nebo z Česka na tom nehraje, na, na tom nemá žádný vliv, jo. Jestli mluvím o ženách, o mužích nebo o psech nebo o filmu, to je jedno. Má to mít tři minuty. A teď se na něj jako vrhnout na Michala Čecha, že to přerušil, protože se mu nelíbilo téma a že ponížil zase ženy tím, že ji přerušil. Prdlaj, ona to zvorala, ta Kačeva, že jo? Ona to zvorala, protože režisér jí jasně řekl, jak to má být dlouhý. Jinak ten pořád mohl mít taky třeba 8 hodin, kdyby tam každý žvanil, co chce. A teď se na něj vrhnout. Ona chtěla strhnout na sebe pozornost projevem, který byl aktivistický a tak. Dobrý v pohodě, beru, ale měl trvat to, tak dlouho, kolik Michal Čech řek. A protože to přešvihla, no taky vypnul. Co je na tom špatného? Mochodem, ten projev špatný nebyl. Akorát to, co se dělo potom proti Čechovi, špatný je teda bylo určitě lepší než nekoneční děkování rodině, sousedovi, pejskovi a tak dále. No a v sobotu se konalo ještě finále Miss World kde Tatiana Makarenko jako šéfová nebo organizátorka Miss České republiky nebo Miss Czech republik byla se svými ovečkami, respektive s Kristínou Piškovou, která soutěžila o titul Miss World. Já jsem to tady v pátek komentoval, že to bude hodně o zákulisí, o tom, jak Česká republika bude umět mezi těmi ostatními jako manévrovat diplomaticky, teda Česká republika. Tatiana Makarenko jako šéfová té, té soutěže v České republice. Jak získá podporu ostatních států a tak dále. Samozřejmě, že se předpokládá, že ta dívka, která soutěží, je nádherná, no tak logicky. Uh, Kristýna Pišková je nádherná, tak to jako, o tom žádná debata není. Ale oběma děvčatům, jak Kristýně, tak Tatěně se to povedlo. A Češka se po 18 letech stala Miss World. Co samozřejmě v oblasti té mis je, nebo v té subkultuře té, té mis a soutěží krás je obrovská věc, jo. To je... Pro Kristínu Piškou je to samozřejmě několik let, kdy bude lítat mezi Londýnem a New Yorkem a Bobeji a, Bob a, a Kalkatou a já nevím kde všude. Bude samozřejmě žádaným zbožím pro titulní stránky různých časopisů, rozhovory, samozřejmě internetové věci. Jí teď čeká několik let hvězdné budoucnosti. Ale já bych tady chtěl říci, že je to obrovský úspěch Tatiany Makarenko. Ona to neměla lehké, tu soutěž vydupala ze země, Pracuje na tom roky, její prestiž stále stoupá a teď, se, teď, teď si sáhla na vrchol, jo. že naše dívka se stala Miss World. To je jako ohromující úspěch. Tatiana Makarenko, ač to letos neměla lehké, její manžel byl zatčen ve Skotsku, vyšetřován, dovede si představit, jak to muselo s její psychikou uh, mávat. Já ji sleduju na Instagramu, je pravda, že už jsou tam asi týden, ona tam neustále dává věci, s kým jedná a tak a to jednání se jí teda, teda povedlo. Kristýna Pišková sama je holka, která... Ano, tady to je uh, Tatiana Makarenko se svým manželem. Kristýna Pišková je holka, která studuje práva uh, mluví několika světovými jazyky. Uh, Hovoří se o tom, že spadá do širší rodiny moravského miliardáře Burdy lázeňského krále. Jo. To znamená, že pochází z mimořádně bohaté rodiny a upřímně žádný stresy nepotřebuje. Jo. Jestli, jestli skutečně je to pravda, tak miliardář Burda je opravdu král lázenství v České republice, třeba vlastní Lázně Jáchymov a další a další podniky tam v té rodině skutečně, pokud. Tam ta Kristýna Pišková skutečně patří, tak jak my jsme tady dopátrali, tak uh, o prestiž, uh, o peníze, o všechny hmotné věci nouze není. A přesto ona se rozhodla teda bojovat na mezinárodním kolbišti, studovat do toho. No, já jí přeju samozřejmě úspěch a strašně gratuluju Tatěně Makarenko za to, co se jim holkám povedlo.